A je tady slíbený pletený overal pro háčkovaného zajíčka. Tento obleček je ideální doplněk pro vaše amigurumi hračky a skvělým způsobem, jak vyzkoušet něco nového. V tomto videu vás provedu krok za krokem, takže i když teprve s pletením začínáte, určitě to zvládnete. Nebojte se experimentovat s barvami a vytvořit si vlastní verzi overalu. Každý kousek bude originál. Kdybyste měli otázky nebo potřebovali pomoc, napište mi do komentářů. Ráda vám poradím. A pokud se vám projekt líbí, dejte videu palec nahoru a nezapomeňte si přihlásit k odběru kanálu, aby vám neunikl žádný další návod. Na kombinézku si nahodím 30 ok. První tři řady budu plést hladce. Krajové oko sejmu. A do konce řady platu hladce. Poslední krajové oko u pletu obratce. A poslední oko obratce. Druhá řada, krajové oko sejmu a zase pletu všechna oka hladce. Jen poslední krajové pletu obratce. Také třetí řadu pletu hladce. Tři řady a hladce. V této řadě si vypletu dírku na knoflíček a budu přidávat oka na raglán. Krajové oko sejmu. Oko hladce nahodit a dvě oka z pletu hladce. Tak tady mám dírku a dále pokračuju. Dvě oka hladce. Nahodím. Raglánové oko si označím markerem a upletu ho hladce. Znovu označím markerem. Nahodím tři oka hladce. Nahodím. Označím markerem. Upletu hladce, označím markerem, nahodím a teď na předním díle 8 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nahodím, označím markerem, oko hladce, označím markerem, nahodím, tři oka hladce, nahodím, a zase si označím raglánové oko markerem. Upletu jej hladce. Označím markerem. Nahodím dvě oka hladce. A tři oka hladce. To bude léga.
Ta se bude plést vždycky hladce. Krajové oko obrace. Zrubové strany pletu. Krajové oko sejmu. Tři oka légy budu plést hladce. A zbývající všechna oka pletu obrace. I ta nahazovaná. Budou se mi tady tvořit takové dírky. A tato tři oka budu plést vždycky hladce, tady na dírku a krajové obratce. V další řadě lícové pokračuju stejným způsobem. Krajové oko sejmu, tři oka légy pletu hladce. A pokračuju hladce. 1, 2, 3. Tady si před markerem nahodím. Raglanové oko upletu hladce. Zase si nahodím a pokračuju v pletení hladce. A tady si zase před raglánem nahodím. Raglánové oko upletu hladce. Nahodím. Pokračuju hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 ok už mám na předním díle s přidáváním. Před raglánem nahodím. Raglánové oko upletu hladce. Nahodím a zase pokračuju hladce. Před raglánem nahodím, raglánové oko hladce, nahodím a pokračuju hladce. K
krajové obratce. Pokračuju rubovou stranou, krajové oko sejmu, tři oka légy pletu hladce a ostatní oka obratce. A v místech légy pletu tři oka hladce. Krajové pak obratce. A dohromady takto upletu 10 řad. Takže budu pokračovat stejným způsobem. Na lícové straně budu vždycky přidávat oka na raglán a z rubové strany přidávat nebudu. Budu plést do té doby, dokud tady na rukávku nebudu mít 13 ok. Ještě jednou ukážu, jak se přidává. Krajové sejmu, tři oka légy pletu hladce. Zbývající oka obratce. Toto je jeden zadní díl. Nahodím, přesunu marker, upletu raglánové oko, přesunu marker, nahodím, pletu oka rukávku, před markerem nahodím, upletu hladce, nahodím, pletu přední díl, před markerem nahodím, raglánové oko pletu hladce, nahodím, pletu oka rukávku, nahodím, oko hladce, nahodím a pletu oka druhého zadního dílu. Tři oka légy pletu také vždycky hladce a krajové oko obratce. Z rubové strany krajové oko sejmu, tři oka légy hladce a zbývající oka obratce. Oka légy hladce a krajové obratce. A stejným způsobem pokračuju. V lícové straně přidávám v rubové pletu obratce a pletu do té doby, až budu mít na rukávcích
13 ok. Tak na rukávky mám 13 ok, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Celkem mám teď na jehlicích 70 ok. A pokračuju, teď budu rukávky uzavírat. Krajové oko sejmu, 3 oka léky upletu hladce. Dále upletu 7 ok zadního dílu. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. A tady k těmto 7 okům přidám ještě jedno raglánové oko. Teď si uzavřu oka rukávku. Uzavřu obvyklým způsobem. Upletu jedno oko hladce, druhé a to první přes něj. A to první oko přes to druhé přetáhnu. Ještě jednou. A pokračuju stejně. Upletu a přetáhnu. Upletu, přetáhnu, upletu, přetáhnu. A tak uzavřu všech 13 ok rukávku. A k rukávku si přidám ještě tady toto raglánové oko. Dále pokračuju předním dílem, kde bych měla mít 18 ok. Přednímu dílu si přidám raglánové oko. A pokračuju uzavřením druhého rukávku. Tak uzavírám stejným způsobem. Oko upletu. A první přes něj přetáhnu.
A k rukávku si přidám raglánové oko. Pokračuju hladce. A krajové obratce. Teď si upletu 4 řady po vzoru. Krajové sejmu, 3 oka légy pletu hladce a dále mám oka obratce. A tady, jak mám uzavřený rukávek, si 3 oka přidám. Jedno, druhé, třetí. A pokračuju dále obratce. U dalšího rukávku si taky 3 oka přidám. Jedno, druhé, třetí. Pokračuju obratce. Tři oka légy pletu hladce, krajové obratce. K další řadu pletu tak, jak se oka jeví. Krajové sejmu, 3 oka na légu hladce a dále pokračuju hladce. Také přidaná oka pletu hladce. Druhou řadu ještě pletu obratce. Teď si upletu ještě jednu řadu hladce a jednu obratce. A dále si spojím overálek do kruhu. Tady mám dírku na knoflík, takže si přiložím takhle přes sebe. A 4 oka spletu dohromady.
Druhá. A třetí. Třetí. A čtvrtá. Si můžu zavěsit marker, abych věděla, kde mi začíná řada. A protože ty čtyři oka už mám upletené, tak si je dám tady na tuhle pravou jehlici. A pokračuju v pletení do kruhu. Tak tohle je první kruhová řada. V další řadě si overalek budu rozšiřovat, takže budu přidávat oka. A přidávat oka budu před každým třetím okem. Jedna, dvě. A očko si přidám. Jedna, dvě a přidám oko a to upletu hladce. Jedna, dvě, oko přidám. Upletu hladce.
jedna, dvě, přidám opletu hladce. Jedna, dvě, přidám opletu. Jedna, dvě, přidám a upletu hladce. Jedna, dvě, oko si přidám. Jedna, dvě, přidám oko, upletu hladce. Jedna, dvě, přidám a upletu hladce. A dále budu pokračovat v pletení v kruhu. Jen hladce do potřebné délky. Až budu mít upletenou potřebnou délku, to zjistím tak, že si v určité fázi zajíčka do overallu obleču a posoudím, kolik řad bych měla ještě uplést. A takovým způsobem si budu overallek přiměřovat, abych věděla, kolik ještě asi uplést. Pokračuju do té výšky, aby se mi tady pěkně overall spojil, aby ho tady mohla sešít. Tak přiměřím si délku. A tohle by už mohlo stačit, aby se mi to tady mě spojilo. Teď si rozdělím oka a upletu si krátké nohavičky. Overallek jsem si rozdělila na půl. Uprostřed na uzavření mezi nohama mě vyšlo po 14 očkách. Takže uzavřu uprostřed 14, na druhé straně taky 14 a na každou nohavičku mám 20 ok. Takže teď si uzavřu tady 14 ok. A na nohavičku mi tady zbývá 20 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. K těch 20 si teď rozdělím po 5. Jedna. Dvě, tři, čtyři, pět.
Můžete plést i rovně a potom nohavičku sešít. Pro mě je lepší plést i do kruhu. Pletu si pár řad podle toho, jak chci mít nohavičky dlouhé. Tak budu pokračovat do potřebné délky a pak ukončím obvyklým způsobem, tak jak jsem tady ukončila rozkrok. Tak mě bude na nohavičku stačit 6 řad. A teď si ji uzavřu. Jak už jsem říkala, obvyklým způsobem. Oko upletu a první přes něj přetáhnu. Tak stejným způsobem si upletu druhou nohavičku. To znamená, že tady uzavřu zase 14 ok. A tady z těchto 20 si já budu po kruhu plést 6 řad. Pokud by se vám to zdálo složité, můžete uplést rovně a sešít.
4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tak uzavřu tady ještě jedno. Tak 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 a 20. Těch 20 si zase rozdělím po 5. Platu si 6 řad a zakončím stejně jako první nohavičku. Králíčka máme hotového.